Jak to vypadalo doma, ve vsi, na poli a v lese po válce? Když vyšli jsme ve středu dne 4. července a po 8. hodině ráno ze dvora z deras, byl opět sluný červencový den, ale chvílemi se slunce skrylo za mraky. U dnešní okresní silnice, vedoucí od cukrovaru Smiřického ke Trotině, při samém ústí jejím na státní silnici po pravé straně, v příkopě ležel zabitý rakouský voják. Prvý to, ke kterému jsme přišli. Všichni lidé, kteří s námi šli, se kolem něho seskupili. A já po chvilce váhání jsem se na něčeho také podívat. A pak jsme si jej důkladně s bratrem prohlédli, nechajíc se ostatních odejíti. Byl oblečen v plášti. Ležel obličejem dolů obrácen, obě ruce měl podél hlavy natažené, v pěstě s prsty ležely ve dvou jamkách, v drnu v příkopu vyhrabaných. Tato pozice mrtvoli prozrazovala těžký skon muže. Dále po panských polích, od státní silnice k rodovu se táhnoucí, bylo vidět tu a tam osamotnělého zabitého vojína, dle odhadu staršího bratra viděli jsme jich tu 15 až 20. Mezi nimi po polích pobíhalo několik psíků, malých pudlíků, kteří čuchajíc se nosem po zemi hledali své pány. Padlí zde vojíni náleželi ku brigádě Henriques, jinak také černožluté brigádě, jež zaujímala nejkrajnější postavení rakouského křídla. Byly to pluky 14 a 27, první měl černé, druhý žluté výložky. Celá brigáda tato, k níž patřil také 9. prapor myslivců, měla proti sobě celý pruský 6. armádní sbor slezský. Této čtyřnásobné přesile mez velikého odporu ustoupila a v Lochenicích přišla za Labe. Celkové ztráty měla nepatrné. U Sendražic, na pravém břehu za silničním příkopem, leželo plno papírků po vystřílených rakouských patronách. Mezi nimi bratr nacházel patrony plné a také měděné zápalky. Než jsme došli do vsi, měl nábojů plné kapsy. Střílel odtud 9. prapor myslivců ke kostelu na Prusy. Avšak mrtvý zde žádný neležel. Když došli jsme do vsi k hospodě Černých, objevili se před námi od kostela cestou jedoucí na koních první Prusové. Zastavili nás, důstojník nechal prohlédnout ženám rance na zádech a když nic podezřelého nenašli, pustili nás dále. Aby podobné nepříjemnosti se nám neopakovaly, šli jsme cestou nahoru ke kostelu a po polích kolem severní strany celé vsi Sendražic má sledům. Žádnou mrtvolu jsme zde také neviděli. Již od státní silnice od Trotiny bylo obilí většinou zcela přišlapané. Za vsí Sendražicemi jen tu a tam úzké pruhy obilí zůstaly státi nepošlapány od vojska. V údolí, táhnoucím se od Máslojed k Sendražicům, mezi stráněmi panského pole stál rakouský vůz naložený potravinami. Bratr vylezl na vůz a volal matku, aby se šla podívat, co tu je homolí cukru. Matka však zakázala bratrovi se čeho dotknout a sehnala jej z vozu dolů. Poblíž naší vsi, na panské louce, nyní majetek naší rodiny, ležel mrtvý rakouský setník, oblečen v plášti, jenž byl od bláta celý zmazaný. Opodál na poli ležel zabitý důstojnický kůň se sedlem, v němž v pouzdru zastrčen byl revolver a s pěknou úzdou na hlavě. Dle úsudku mého otce, který, když se vrátil ve čtvrtek po bitvě domů a vzal bratra, jenž otce vybízel, aby se šel podívat na koně s tím pěkným sedlem tou úzdou, až tu pistolku uhlídá, a šel se pod zahradou po svých polích podívat, až došli k zabitému setníkovi a koni, byl to setník od dělostřelectva. Byl raněn, spadl z koně a za nohu ve třmenu byl koněm vláčen, až byl kůň zastřelen. Pak si asi setník nohu vyprostil, odvlekl se nedaleko od koně a skonal. Když došli jsme do naší zahrady, za stodolou našeho statku spatřili jsme dvě nedonesená telata a vnitřnosti ze dvou kusů hovězího dobytka. Matka, majíc zlé tušení, šla přímo do chléva a zděsila se. Dvě nejlepší krávy, 7 měsíců, obě březí tu scházely. Prusové je vyvedli a za stodolou obě porazili. Na dvoře statku u stodu leželo několik zpřerážených pušek a mezi nimi blištily se kalušky sedlé krve. Odehrál se tu boj pěchoty. Také 13 rakouských husarů s důstojníkem se do dvora našeho uteklo a zde s pěchotou pruskou se utkali. Při útěku husarů byl zastřelen důstojník i s koněm v západní naší květinové zahrádce. Důstojník ten padl jediný od 7. pluku husarů a byl to hrabě Vreda. Domovní dveře byly do kořán otevřeny a závora silného zámku seknutím přeražena. Ve sklepě spatřila matka ležet oblek rakouského dělostřelce i jeho tesák, kterým zámek u dveří přetnul, aby se v domě ukryl. V domě našel otcovi starší šaty. Vlezl do sklepa, zde se do nich přestrojil a uprchl. Ve třech obytných světnicích leželi na zemi 42 ranění vojnové. Byli to většinou Maďaři, Rumuni a Slováci. Ve veliké světnici leželi na postelích dva ranění důstojníci. Uprostřed světnice stál veliký stůl, na kterémž se první čas prováděly operace,
hlavně amputace, nevyjímali kule z těl. V některých usedlostech byli ranění vojáci i ve stodule na mlatě položeni. Všechny peřiny, jež matka měla v zásobě, byly prušáky prostřeny pod raněné vojíny. My, celá rodina, ubytovali jsme se v malé kuchyni a spali jsme na půdě na slámě z olejky, přikrývající se šatstvem nebo plachtou. V celém hospodářství nebyla otýpka slámy ani sena. Abychom nemuseli spát na tvrdém klenutí, nechala matka přinést z pole něco vytlapané olejky. Nejvíce se zděsila matka, když vešla do chléva, jak zmučený byl všechen dobytek žízní a hladem. A nápadným bylo, jak matka říkala, že nebylo slyšet bečení ani zaříčení koní, ani u nás, ani nikde v sousedství. Zajímavé bylo, když matka vylezla na kurník, slepice všechny stály tu v koutku k sobě schoulené. Spatří vše matku, rozeběhli se k ní, vítajíce jí svým kokoko. A některé z nich slétly hned dolů na hnojisko. Prusové, sotvaže spatřili slepice, vytáhli šavle a všem zutínali hlavy a hned si drůbež uvařili. Ve vsi byla pruská posádka, již tvořili zeměbranci, starší to již vojáci, s prvou počtem 200 mužů se 4 důstojníky, několika podůstojníky a také řezníkem. Lékařů zde bylo několik. K ošetřování raněných vojínů přišly sem i pruské ptišky z kláštera v Nise ve Slezsku. Ubytovali se v usedlosti číslo 27 u Vacku, kde z velké obytné světnice upravili si modlitebnu, kde jim hořiněvský farář Kozák sloužil dvakrát mši, při níž jemu posluhoval Josef Čepek, žijící dosud v Hořiněvsi. Strava pro raněné a pro posádku vařila se ve dvou kotlích, postavených na dvoře hospody Kadečkovi číslo 1. Dozor nad vařením měla paní von Simon, všeobecně saská paní, zvaná. Ubytována byla v Hořiněvsi na faře a často sem docházela. Tato paní byla velmi lidumilná a stala se v celém okolí populární. Později o 4 roky za války prusko-francouzské, již se též tato paní zúčastnila, psali o blahodárné činnosti její pruské časopisy mnoho chvalitebného. V hospodě u Kadečku nebylo raněných, byly tam složeny zásoby potravin a porážel se rekvirovaný dobytek. Byly tam ubytováni důstojníci a část mužstva posádky. Ve stodole na matě pak bylo uvázáno 13 pruských koní, které Prusové honili na pastu na panské pole k Hořiněvsi. V pátek, dne 6. července, přišli k nám 2 Prusové, pěšáci, vešli do stáje a odvázali tu 2 roční, velmi pěkné, světlehnědé hřebičky a vedli je ven. Můj otec, silný muž, zastoupil jim cestu a ptá se jich německy, kam je odvádějí, že vidějí přece, že nejsou ku práci schopni, že to jsou hříbata. Tu otci jeden z Prusů odpověděl, nedáš-li nám ty selské chlape 100 tolarů, tedy obě zastřelíme. Otec se vymlouval, že nemá ani 100 krejcarů, natož 100 tolarů. Nemohouce z otce peníze vynutit, pustili Prusové hříbata. Otce pak jeden z nich pažbou ručnice do prsou prudce udeřil a její na záspy do hnojiska schodil. Na to se rychle vzdálili. Později příběh ten otec vyprávěl pruskému důstojníkovi, ale čísla na náramenicích vojáků těch si však otec nepovšimnul a tak lupiči zaslouženému trestu ušli. Jak se zacházelo s raněnými? Prvou neděli po bitvě připadla v Hořiněvsi pout na svatého Prokopa, jehož svátek připadá na 4. července. Matka sehnala trochu jahel a mléka a upekla k obědu jahelník. Mezi polednem, když jsme jahelník v kuchyni pojídali, amputovali pruští lékaři v obytné světnici raněnému vojínu na stole uprostřed světnice stojícímu nohu. První řez zdál se být lékařům nedostatečný, uřízli po druhé ve stehně ještě kus kosti asi 5 cm výše. Pojednou otevřou se dveře u kuchyně, jeden z Prusů podává ve stehně amputovanou nohu i s druhým kouskem u oběda sedícímu otci se slovy pane hospodáři, vezměte to a zakopejte. Otec bez jakékoliv domluvy vzal nohu a za stodolu zahradě ji zakopal. Když po letech, již co hospodář, v těch místech jsem vyvážel hlínu, přišel jsem na kosti z této nohy. Vzal jsem oba kousky stehenní kosti a uschoval. Amputování údů raněným vojínům odbývalo se u nás sticha. Vojni byli uspáni. Jinak bylo tomu, když z těla vojina dostávali lékaři kuly. To dělo se asi bez uspání vojina. Přitom po 2x způsobili nešťastní vojini hrozný křik, že zacpa vše sobě, s bratrem uši utíkali jsme za stodolu až na panskou louku a odtud ještě jsme slyšeli ten hrozný řev. Jeden z raněných vojinů měl šavlí rozťatou hlavu. V horečce tloukl na strany kolem sebe rukama. Vedle ležící ranění vojni prosili, aby jej odtud odnesli, že nemohou podle něho ležet. 2 lidé přinesli dvířka od záchodu, položili těžce raněného vojína na ně a odnesli je na mlad do stodoly a zde bez pomoci jej nechali na dvířkách ležet. Po 3 dny jsme s bratrem za vraty stodoly naslouchali hroznému smrtelnému chrapotu nešťastného vojína, až 4. den utichl, dokonal.
Opět dva muži mrtvého odnesli a za stodolu na polích zakopali. Jiný raněný seděl ve výměniční světnici u kamen v koutku na židli, opřen byl zády o zeď a o kamna a byl mrtvý. Po několika dnech po bitvě postaveny byly od Prusů dva velké plátěné stany na vrchu za stodolou Feiglovou číslo 11 na takzvaný obídce. Tam byli sneseni všichni těžce ranění vojíni a zde pak byly konány všechny operace. Jak jsem se později dozvěděl, velké procento amputovaných vojínů tehdáž umíralo. Mrtvoly následkem poranění zemřelé pohřbívány byly od civilních osob často na poli zastavením, v němž vojín zemřel, avšak většina jejich pohřbena byla u sochy Matky Boží a nejvíce pohromadě jich pohřbeno jest, říkalo se ve vsi 64 muži, na obecní zahradě prostí usedlosti číslo 49. Civilní osoby, zvláště ženy, mezi které patřila i moje matka, byly donuceny raněné vojíny ošetřovat, ba bylo jim konat službu tu nejodpornější, o které se matka za životy často vyjádřila, že sobě se diví, že to vše snesl tehdá její žaludek, vše to a že i veškeré mrtvoly na bojišti padlé museli civilní osoby pohřbít. Zavinilo Rakousko tím, že nepřistoupilo krátce před touto válkou na smlouvu v Ženevě uzavřenou, dle které měl ve válce vítěz vzít na sebe úkol ošetřovat raněné a pohřbít padlé vojíny. Prusko na smlouvu tu sice přistoupilo, ale úkol vítěze plně nekonalo. Pohřbívání mrtvých. Hned po bitvě druhý den schánění pruskými vojíny povstali lidé k zakopávání mrtvol. Leč zpočátku byla ves skorem lidu prázdná. Vždyť jen 6 rodin a až 5 jednotlivých osob zůstalo přes bitvu doma. Teprve třetí, čtvrtý, pátý den, kdy lidé, zvláště muži, počali se domů vracet, začalo se pilně s pohřbíváním mrtvol. Vojíni pruští žádné rakouské vojíny nezakopali a v houští lesním leželi i mrtvoly vojínů pruských. Domácímu lidu museli pomáhat i lidé, které Prusové kdekoliv potkali nebo chytili. Hospodář obyčejně, také můj otec, byl od Prusů jmenován Parteiführer. Jemuž vždy přiděleno bylo několik osob a on řídil práci. Zvláště mu bylo určovat místa způsobilá pro kopání hrobů. Byla to práce uvnitř lesa mezi dubovými keři, kde zem byla hustě kořeny prorostlá, velmi těžká. Z těch příčin vynášeny byly mrtvoly, pokud se pro rozklad vynášet dali, z okraje lesa na pole a zde pohřbeny. V lese obyčejně vykopána jáma jen na šty hluboko, 30 až 35 cm, a sem narovnány byly mrtvoly a vyhozenou hlínou trochu přikryty. Kde půda dovolila, například na širších cestách v lese, aneb v místech holých bez porostu, pak v polích, kopaly se jámy metr i více hluboké, a vždy se do hrobu kladlo více mrtvol, tu a tam až 100. Mrtvoly ležely oblečeny vesměs v pláštích, jen mrtvoly oloupené byly svléknuté a tak se stalo, že při pohřbívání dozor mající Prus pokynul, aby sobě lidé pláště s mrtvol svlékli, že jich mohou dobře upotřebit. A proto teprve pozdější dny si mnozí chudší lidé pláště svlékali a brali domů. Ve vsi Máslovědech žil a při zakopávání mrtvol se pilně zúčastnil Jan Kučera. Muž poněkud zatížený, chromyslný. Kučera všechny mrtvoly, jež parta v níž byl zařazen pohřbila, v hrobech pěkně narovnal a ruce na prsou jim křížil. Jelikož mrtvoly byly již ve vysokém stupni rozkladu, zapáchali jimi hrozně. Když přišel domů, nesměl jít do světnice a jídlo mu bylo podáváno oknem do jeho komůrky. Týž Kučera mi v pozdějších letech ukázal všechny hroby, kde mrtvoly rovnal. Tak na poli Josef Válka číslo 34 u samého lesa Svíbu, u takzvaného Šraňku, se nachází hrob, označený pískovcovou pyramidou, kde Kučera srovnal třikrát na sebe po 33 mrtvolách, aby bylo jich rovných 100, položil jednu mrtvolu ještě navrch. Z této šachty, jakož i z mnoha jiných velkých hrobů, již ležely výše nad cestami neb příkopy, prosakoval a cestou neb příkopem odtékal po několik roků z četných těch mrtvol mladých a silných mužů zelenavě fialový mastný výtok. Panským hajným na velkostatku Líbigově, jemuž 101 jitro lesa Svíbu tahdáš patřilo, byl jistý řehák, pěkně urostlý muž, jenž nosil císařský vous. Kdekoliv byl přítomen při pohřbívání v lese, zaznamenal si, kolik rakouských nebo pruských vojínů bylo ve hrobě pohřbeno. Podle záznamu řehákových byly pak na tyto hroby postaveny pískovcové pyramidy s nápisy, kolik tam leží rakouských a pruských vojínů. Prusové měli u sebe již tehdáž legitimační lístky v plechovém pouzdru v kapsičce u kalhot. Řehák tyto lístky sbíral a schovával. Rakušané tehdáž ještě legitimačních lístků neměli. Mnozí hospodáři, řídící pohřbívání padlých, dbali o to, aby se hroby nekopaly na jejich louce, protože povstaly by nerovné hrbolaté drny,
což by při sečení vadilo. Také můj otec nechal odstranit mrtvoly ze své louky u lesa Svíbu pod Prokopkou, položené, kolem níž bylo 72 stoletých vrb, za kterými se kryli v bitvě rakouští vojáci, i za kupami sena, takže za každou vrbou a kupou sena leželi dva až tři mrtví. Na sousedícím obecním pastvišti dal otec vykopati tři veliké a hluboké hroby, do nichž sneseno a pohřbeno bylo 282 vojínů. Mezi těmito veliké procento 27. regimentu myslivců Štýřanů. Podobně jako na naší louce bylo také v lese Haveranci, malé to lesní stráně na severní straně lesa Svíbu, poblíž Benátek. O tento les bylo urputně bojováno a střídavě jej opanovali několikrát Rakušané a zase Prusové. Proto také zde zůstalo mnoho padlých z obou stran. Les Havranec patřil a až dosud patří rodině Nálevka z Lípy. Občané zdejší obce sobě vyžádali od Prusů, aby rolník ve svém lese padlé vojiny mohl také pohřbíti. Když rolník přišel se svojí čeledí, aby pomohl při pohřbívání, uteklo již několik dnů a těla byla ve velikém stupni rozkladu. I poslal domů pro koně a řetěz a když kůň byl přiveden, zadrhnul mrtvému vojinu řetěz na obě nohy a táhl jej tak z lesa do hlubokého příkopu po dolní a východní části lesa. Do tohoto příkopu přes 200 metrů dlouhého byly kladeni dva mrtví ve spod a jeden navrch. Až na malé mezery byl celý příkop v řadu hrobů proměněn. Když příštího jara roku 1867 před květnou nedělí jsme my chlapci hledali kočičky ku posvěcení v lese Havranci, spatřil jsem na východní straně lesa toho příkopu mezi dvěma hroby ležet rakouskou kuli od pušky. Kočil jsem do příkopu a spatřil jsem celou holou nohu z hrobu vyčnívati. Byla úplně černá. Uleknu se hrozně, volal jsem ostatní chlapce a ti běželi k dělníkům nedaleko od nás pracujícím. Byli to dělníci od naší obce Nátí, kteří měli za úkol všechny hroby v katastru obce důkladně opravit. Protože v zimě země na mnohých hrobech tak slehla, že části mrtvol z hrobu vyčnívaly. Pohřbívání mrtvol trvalo až včetně do 21. července, tedy po 18 dnů. Poslední dny byly prohledány husté části lesa, jako se děje o honech. Procházeli totiž muž podle muže na několik kroků od sebe, aby tak v houští lesním zapadlé mrtvoly byly nalezeny. A přece zůstalo pět mrtvol až do jara roku 1867 v lese Svíbu nepohřbených. Můj starší bratr Václav byl stále mimo dům se staršími chlapci na bojišti. Bylo to ve čtvrtek 5. července, kdy také mne vzal sebou na naší louku to obory, neboť v obora se všeobecně les Svíb mezi lidem nazývá. Šel jsem za bratrem pomalu kus vzadu, ohlížel se na obě strany, co vojáků po polích leží, co tornister, rakouských, čák, mysliveckých klobouků, pušek, šavlí, bodáků, všude je rozházeno. Nejvíc ovšem mne zarazilo, když jsem uhlídal naši louku, co tu vojáků leží za vrbami a za kupami sena, které byly zcela nízké, slehlé a rozcuchané. Všimnul jsem si, jak z vrb visí četné snětě dolů, kulí prostřelené. Rozbitá stavení. Ve vsi schořila tři stavení. Po vsi leželi zabití koně od dělostřelců a 7. pluku husarů, z nich někteří do vsi ve zmatku vnikli a zde od pruské pěchoty postříleni byli. V zahradách leželi mrtví vojíni. Statek Špriňařův za vsí na západ, o samotě stojící, byl od pruských granátů silně rozstřílen. 15 granátů pruských zasáhlo obytné stavení, z nichž jeden, prorazil v zadní čelní zeď, vlétnul do světničky, kde explodoval a všechen zde deponovaný nábytek rozbil. Na střeše téže budovy muselo být několik krovů a podkromnice nově nahrazeny a na některých krovech a podkromnici lze do nynější doby spatřit stopy od granátů. Příčina, proč se na tuto budovu vrhlo pruské dělostřelectvo, byla, že v blízkosti statku stála a pálila od rána až do druhé hodiny odpolední četná rakouská děla, uvnitř statku kryla se pak rakouská pěchota a odtud do Prusů střílela. Též budova chlévu byla několika granáty zasažena. Stodola u toho statku nestála. Byla teprve roku 1867 postavena. Jiné budovy v naší obci mimo tří granátem zapálených zasaženy nebyly. Od vsi po polích k Svíbu leželo mnoho padlých vojínů pěších i dělostřelců rakouských. Na některých polích jich leželo jako ožních snopů na žitném poli. Také na Chlumu, v Mokrovousích, Třesovicích, Dohalisích byly četné budovy od granátů zasaženy. Viděl jsem, jak v tehdejší školní budově na Chlumu čtyři zdi, dvě čelné a dvě vnitřní, jedinou kulí dělovou byly veskrze prostřeleny. Rovněž kostel na Chlumu byl od rakouských granátů od všestar vystřelených velmi poškozen. Hyeny bojiště. I hned po ustoupení vojska rakouského ze Svíbu generál Francesky zanechal celý jeden prapor pěchoty k odklizení raněných vojínů.
Vojni pruští odnesli nejdříve své raněné a po většině pohřbili také i hned pruské mrtvoly. Prusové své raněné odnášeli a dopravovali nejvíc do obcí a měst od bojiště na sever položených. V naší obci i v Čistěvsi byl pořídku raněný Prus. Jelikož les Svíp mají rozlohy kol 90 hektarů, byl většinou porostlý hustým, keřovitým, dubovým lesem a z jedné desítiny mladým, takřka neproniknutelným smrčím, nebylo snadno všechny raněné vojny nalézti. A stalo se, že lidé, když mrtvoly pohřbívali, za kolik dnů po bitvě ještě přišli na živé raněné vojáky. Četl jsem článek pruského důstojníka otisknutý v lipském časopise Die Gartenlaube z roku 1868, že ve čtvrtek dne 5. července jel se na koni podívat po bojišti. Když přijel do lesa Svíbu, pojednou zůstal zaražen, když z jedné houštiny se ozval lidský hlas. Popojil blíže a spatřil rakouského plukovníka, raněného a hrozně vysíleného. A kolem něho se počali hýbati i jiní ranění vojní rakouští a úpěnlivě slabým hlasem prosili o vodu a pomoc. Pruský důstojník dojel do nejbližší vsi, pravý, a když se až po 2 hodinách vrátil s pomocí, byl rakouský plukovník mrtev a do podvlékaček svlečen. Po suňku ostatních raněných, jich řeči nerozuměl, vyrozuměl, že plukovník, když on odjel, asi dokonal, a hyeny bojiště, jimiž se bojiště prvé dny po bitvě hemžilo, byli tu i hned, aby mrtvol oloupili. Tito lupiči mrtvol a zloději lidského majetku, národnosti Češi i Němci, táhli v patách za pruským vojskem, aby po odchodu vojska z bojiště zahájili své nekalé řemeslo. Důkazem toho byly četné mrtvoly na bojišti donaha svléknuté, ačkoliv v deštivý den bitvy byli všichni vojáci v pláště oblečeni. Když Prusové pozorovali hnusné řádění lupičů na bojišti, rozmnožili hlídky v lese, kde se lupiči skrývali a jeli se je stíhat. Na prchající bylo stříleno a 2 z nich ve Svíbu zastřeleni. Ti, kteří byli od Prusů chyceni, dostali bití a museli zde zůstat a zdejšímu lidu pomoci zakopávat mrtvoly, dokud se jim nepodařilo prchnouti. Různé příhody poválečné. Bratr Václav byl stále s otcem na bojišti. V poledne a večer přicházel s naplněnými kapsami, kulí, do pušek, měděných zápalek, nejvíce ale knoflíků všeho druhu, mezi nimiž žluté, zvláště myslivecké a dělostřelecké převládaly. Žlutých růžic z rakouských čák a orlů nesl vždy několik. Na našem dvoře byly přerážené pušky, při nichž zvláště u rakouských držel zámek u hlavně a toliko pažba scházela, a ty schoval bratr Václav do dřevníku pod otypky roští, dříve než otec přišel domů. Po dobu pohřbívání vojnů jsem již do Svíbu nešel, ale díval jsem se při matce, když vojáky obsluhovala, na jejich rány. Ba po kolik dnů ještě s jinými dětmi chodili jsme se dívat na mrtvolu vojna v prádle oblečenou, s hlavou obvázanou, vožák ležel pod zahradou statku Kanečkova číslo 30 u veřejného chodníku, nepohřbený. S bratrem jsme častěji podvečer v zahradě za stodolou vypalovali nalezené měděné rakouské zápalky pomocí z přerážených pušek hlavní sezámky. Obyčejně jsem držel hlaveň na rameně, bratr natahoval kohoutek, nasadil na pánvici zápalku, kapsy a spouštěl. Stalo se, když už po delším čase ještě našel 5 kapsí, vyzval mne a zašira šli jsme jako obyčejně za stodolu bouchnout. Bratr vypálil 3 zápalky, mě nasadil 4., aby on vzal opět hlaveň na rameno. Vyšla silná rána. Bratr se zamotal, hlaveň nechal na zemi ležet a utekli jsme oba velmi zděšení. Hlaveň byla totiž nabitá jako u mnoha rakouských pušek. Den bitvy byl deštivý, pánvice u pušky, kam se zápalka nasazovala, byla mokrá a zápalka selhala, nezapálivši prach. Byly případy, že 2 až 3 patrony byly v rakouské pušce na sebe nabity a nevystřeleny. Vojín v hrozném riku bálečném, jisa ve stavu abnormálním, nespozoroval, že jen zápalka vybuchla a tak nabil patronu 2. i 3. Stalo se, že jednoho dne při pohřbívání vojínů vyžádalo si 8 občanů z naší obce a 3 muži od hor zde od Prusů zadržení, celkem tedy 10 mužů, aby jim vojín pruský, u nich na stráži stojící, dovolil vystřelovat do terče rakouské nabité pušky. Bylo to na poli, po levé straně horní cesty, vedoucí od vsi Másoje do lesa Svíbu. Při vjezdu této cesty do lesa byla závora, aby jen svědomím hajného se mohlo do lesa jezdit. Na levý postranní sloup této závory navléknuta byla rakouská čáka a palba do terče počela. Pušek rakouských ležely tu celé hromady a nabity byly skorem všechny. Také zápalek měl každý mrtvý vojín v tašce na řemeno upevněné dostatek. Když už mnohoran vypálili, výstřely přilákány byly pruské patroly, mající dozor ve Svíbu. Jednomu vojínu pruskému docela vystřelená kule prostřelila přilbu na hlavě. V malé chvíli byli občané od Prusu obklopeni a zajati.
Prus, jenž občanům svolení ke střelbě dal, vpletl se mezi ostatní Prusy a když se občané na něho odvolávali, nebyl k nalezení. Jen jediný, a sice Václav Skvrna, z těchto 10 mužů prchnul. Ostatní byli vedeni do dvora Hořiněvsi a zde přenocovali. Druhý den vedeni byli po dvou k sobě svázáni obcí naší do vsi Světí před pruského generála. A zde nebýti 14-letého chlapce Václava Malíře, který mluvil německy a z povzdálí střelbě přihlížel a byl spoluzajat a jenž dokazoval, že pouze do terče stříleli, byli by všichni ti muži ve vsi Světí postříleni. Smrtelnou úzkost však zde si všichni odbyli. Byli totiž po času výslechu v Malíře postavení podél zdi panské stoduly na několik kroků jeden od druhého a před každého na 15 kroků vzdálenosti postaveni 3 pruští vojnové ke střelbě připraveni. Chvíle ta pro muže byla prý hrozná a děsně dlouhá. Konečně Malíř byl propuštěn domů a muži vedení byli svázáni pod silnou stráží do Pardubic, kde sídlil vyšší pruský generál a zde v zámeckém sklepním vězení držení po 7 týdnů až do odchodu Prusů z Čech. Bylo jim zakoušeti hlad a bití. Příšera cholery. Všechny hroby na bojišti, mimo ornou půdu se nacházející, byly označeny dřevěnými, černě natřenými kříži. Na polích po mnoho roků prozrazovala bujná úroda místa, kde hroby se nacházely. Do dnešní doby zachovaly se válečné hroby ve vsi tu a tam v ovocných zahradách, v lesích a na hřbitovech. Dosud nejvíce hrobů, zcela zachovalých, a sice přes 70, nachází se v lese Svíbu. Mnohé kryjí 50 až 100 mužů. V lese Hola u Sadové, kam rakouské dělostřelectvo od Lípy po plných 7 hodin do Prusů střílelo, zachovaly se dodnes jen 4 hroby. Také zdechliny koní byly delší čas na bojišti nezakopané a byly na mnoze velmi naběhlé. Již v roku 1867 až 8 byly všechny zdechliny koňské na bojišti vykopány pro kosti, které byly od masa očištěny a draho placeny továrnami na výrobu špodia. Úřady ke všemu tomu zcela lhostejně se chovaly. Ačkoliv zápach z mrtvol v lese Svíbu byl hrozný, ušetřena byla obec naše od epidemické choroby. Toliko jediný muž, lesní hlídač Stříbrný, zemřel cholerou. V sousedních vsích na bojišti od nás na jejich položených si cholera vyžádala četné oběti. Tu a tam celá rodina vymřela. V celých Čechách onemocnělo 67 tisíc lidí cholerou, z nich polovina zemřela. Také mezi pruským vojskem epidemie cholerová řádila a proto také Prusové brzy Čechy vyklidili. Poškozené lesy. Také vysoké lesy ve Svíbu a v Hole mnoho škod utrpěly střelbou děl. Mnohé kmeny byly zpřeráženy, mnohé stromy po válce uschly následkem zarytého střepu granátu nebo koule. Žádný majitel pily nekoupil kmen, dubu nebo smrku k řezání ze Svíbu nebo Holé z obavy, že je v něm skryté nebezpečí, totiž zarostlý střep granátu, který při řezání kmene je schopen zničit nebo těžce poškodit jeho pilu. V lese Svíbu byl vysoký borový les obecní tak poškozen, že musel být vykácen. Rovněž vysoký les rolníka Prokše číslo 20 musel být vykácen. Při kácení lesa Prokšova přišli dřevaři na zvláštní zjev. Při řezání jedné z vysokých borovic našli ve kmenu u samé koruny do pola zarytý pruský tolar. Tělníci, nepochopivše veliký význam tohoto nálezu, tolar ze dřeva dobili a schovali. O případu tom se soudilo, že rakouský granát zasáhnul Prušákovi tolar v kapse a ten vymrštěn takovou prudkostí, že zarazil se obrubou do kmene. Olověných kulí z pušek nalezeno a přeřezáno v kmenech ze Svíbu pocházejících velmi mnoho. Avšak v žádném kmenu jich nebylo tolik vestřelných, jako v našich 72 vrbách kolou louky pod lesem Prokopkou, jež měli v průřezu metr i více. Když jsem tyto vrby, co hospodář, vždy po 8 kmenech ročně nechal vykopat, schovával jsem nalezené kule vždy s kouskem dřeva, v němž vězela. Měl jsem takovýchto kousků ve velikosti polének do plotny přes 100, s kulemi rakouskými i pruskými. Polenka tam měl jsem schována při zdi ve Světnici, kde se nebydlilo. Když den pohřbu mého otce v zimě 1893 manželka poslala mladší služku brzy ráno vytápět vymrzlou Světnici, použila k tomu služka polének zde schovaných a spálila mi je všechny. A tak mi zbyl na památku kus 15 cm silného smrku, v němž zaražen je střep granátu. Množství kulí prorazilo slabou vrstvu dřeva těchto kotlavých vrb a byly v červotočině uvnitř vrb nalezeny. V lese Holé u Sadové bylo mezi dubovým porostem mnoho věkovitých dubů, které byly částečně střeráženy, částečně větví zbaveny. Prusové za této hrozné kanonády rakouské v lese Holé líci vyprávěli, že trpěli padajícími kusy kmenů dubových a větvemi uraženými tolik jako granáty. Doslov. Dle posudku odborných znalců bylo v lese Svíbu za války 1866 největší krve prolití, potom na Chlumu a na Probuzi. Zde ve Svíbu byly největší ztráty, a sice třetina všech v boji padlých a raněných vojínů.
Zde lze do dnešní doby spatřit četné hroby vojínů, velkých pomníků jednotlivých pluků a mysliveckých praporů, je zde 15, mezi těmi pomník 51. pěšího pluku, 8. a 30. praporu rakouských myslivců jsou díla umělecká. Po 10 roků válely se po lese velmi četné kusy kůže, zbylé to od dlaku a bílé hlinky sežrané a nepotřebné, řemeny od pušek, nábojnic, stínítek z rakouských čák, kusů obuvi a podobně. Celé spousty tu vše leželo 20 dlouhých závitků papírových částí to pruské patrony. Závitek ten byl uvnitř zápalnou látkou naplněn, jež při výstřelu jehla pronikla a zapálila. Teprve po 10 letech vše zmizlo. Avšak kule do pušek, střepiny granátů i části zbraně se až dodnes zde nacházejí. Roku 1916, tedy po 50 letech, vyoral sem na řepišti ještě pruský granát. Les Svíp až na malé okraje části rolnických lesů Čistěvských a Benáteckých leží celý v katastru obce Máslojet a tím patří do okresu Jaroměřského. Západní část tohoto lesa sahá až nedaleko k Sadové a je to nejzelenější výběžek Jaroměřského okresu. Prusové po válce se sbírali všechny zbraně po bojišti a odváželi na vozech do Pruska. Rovněž množství na bojišti zanechaných rakouských děl odváželi po válce. Největší počet děl a vozů se zbraněmi projelo po silnici naší obcí. Posádka pruská v naší obci čítala prvé týdny po válce i s důstojníky a lékaři kol 200 mužů a denně byl zde v hospodě číslo 1 poražen jeden kus dobytka. Vojáci této prvé posádky byli většinou suroví a velice hrubí lidé. Několik občanů, mezi nimi starosta Feigl, hostinský Kalička, můj otec a jiní, byli od těchto Prusů stýráni. Po čase byli tito Prušáci vystřídáni jiným mužstvem, jež se stávalo ze starých tátů, záložníků a ti docela vlídně a politicky s občanstvem zacházeli. Celkem byla pruská posádka v naší obci 8 týdnů. Poslední čas byla již značně seslabená. Občané zvykli se již na vojsko pruské a s muži poslední posádky této se přátelsky loučili.